Ahoj, ahoj, zdravím všechny herní farmáře a farmářky a vítám vás opět na svém statku ve vesničce Polipsi. No a my se nacházíme v osmém dni mého hospodaření tady v Polipsech, a sice máme pondělí. No a jak jsme si minule řekli při loučení, čeká nás dneska ten prodej. Než se do toho vrhnu, tak jenom tady chci uklidit tu paletu toho. No, osiva, protože vlastně tady nemám žádné speciální osivo, tady je to univerzální. Chci ho uklidit z toho důvodu, že máme tady mráček, to znamená, že nechci riskovat, kdyby náhodou pršelo, no a pak taky, ať tady mám prostor v pohodě jezdit, protože poté, co tady uskuteční ty prodeje, tak budu samozřejmě potřebovat pořešit to poslední pole, které nemám ještě hotové, takže tady na statku budu potřebovat taky nějaký ten prostor. Tak, to nemusím vzít venku, a ku podivu se mi to podařilo hnedka na poprvé, výborně. Takže já to jenom tady uskladním, nechám to tam i s tím traktorem, protože podle toho, jak mi to rychle půjde s tím posledním políčkem, tak samozřejmě pak bych osel. Tam už nám zbývá ta vlastně pšenice a jinak budeme mít všechno. No a samozřejmě už tím pádem pak se budeme zvrhnout i do nákupu nějakých těch zvířátek, to znamená určitě prasátka. No, ovečky jsou taky v plánu a plánuju i tu sádku na ryby, takže uvidíme, jak to všechno vymyslíme. No ale teď už na to hlavní, na ten prodej, já se ještě podívám, jak to vypadá s chlebem. Chleba teď vlastně prodávat nebudeme v této první várce, protože jednak se mi tam už nevejde a jednak nechci tam jet, to ještě není, nechci tam jet s jednou necelou bednou, takže to já udělám později. Teďka aspoň zjistíme, kolik nám to hodí za ty vejce, ovoce a med. No a tady to zase asi nejede. No, asi ne. Nevím. Asi se opravdu už na ten mod vykašlu, protože takhle to nemá asi význam. Tak, no a já se teď musím podívat hlavně, kam pojedem. Tak my potřebujeme tady do motorestu a tady na trh. V motorestu jsem domluvený, že nám odkoupí vejce a na trhu ovoce a med. Takže vyrazíme a čeká nás teda první prodej tady našich výpěstků. Jsem zvědavý na ty ceny, jak to půjde, a v podstatě získáme určitou představu o tom, kolik bychom mohli každé to pondělí, mimo teda chleba, kolik bychom každé to pondělí mohli utržit. Ten chleba si potom k tomu samozřejmě přičtu. Ej, jsem se moc rozjel. Musím uvědomit, že tady to jezdí trochu rychleji než traktor, takže se budu muset trošku lídat. No. Se musíme dívat, dáme správně přednost, výborně. Jinak mi napadlo, že vlastně tady doprava nahoru jsem ještě ani nebyl, takže plánuju, že bychom se tam některý den zajeli podívat, pokud tam tudy třeba nepojedem na nějakou zakázku, což mi připomíná, že jak provedeme prodej, tak vás vezmu na pole, kde mám rozdělanou zakázku na ty brambory, jak jsem se zmiňoval, takže můžeme spolu třeba jednu tu sklízečku naplnit. Pokud teda tam nemám plno, já jsem tam toho ještě moc
neodsloužil na té brigádě, byl to teprve začátek, ale pak tedy bylo práce na mé farmě. No a protože jsme domluveni, že to úplně nespěchá, tak já se tomu budu věnovat ve volných chvílích. Tak, no, tudy si myslím, že už jsme i vícekrát jeli, ale dneska nemá smysl tady dávat nějaké krátké timelapsy. Takže jsme v Motorestu a kudy tam? Asi doleva. No, doprava je to úzký, to by se nám blbě točilo. No, a jak tady s tím najedeme? Já si myslím, že tady jsem ještě nic neprodával. Na trhu určitě ne, to jsem zvědavý, ten budu muset najít. Tak, jak s tím tady? No, asi takhle nějak tady bychom to mohli zaparkovat. No a jdeme vykládat. Už na nás čekají, obzvláště na ty vejce. Budou mít zásobu na celý týden a vždy jim budu dodávat, protože chtějí domácí farmářská vejce. Jednak je tady dělají k snídaním, ale samozřejmě také z nich vaří a můžou dělat i různé věci k jídlu. Tak, kde se to tady jak prodává? Aby si to vyzvedli. Tak co, půjde to, nepůjde to? Jo, půjde to takhle, dobře. Na to přijdem, no tady už mi to dokonce rvou s rukou, takže dá se to. No a vidíte, není to špatné za každou tu jednu bedínku, takže slepičky nám za ten týden budou umět hezky vydělat. A to si myslím, že ty vajíčka taky nemáme úplně za celý týden, jo? Že vlastně my jsme v pondělí začali, ale slepičky, pokud si dobře vzpomínám, tak jsme koupili až v úterý, ne-li dokonce ve středu, ale myslím, že v úterý. Takže myslím si, že v pondělí si vždycky ten účet vylepšíme. Tak, jak to ještě mám? Ještě jednu bedinku. Super, a je to. Tak, zavřeme. No a půjdeme hledat ten farmářský trh. Tam jsem domluvený s dvěma prodejci. Jeden vezme med a jeden bude brát jablka s hruškama. Tak co? Jo, je to. Ten ještě plachtu. Abych to mohl nechat asi odplachtovaný. To je pravda, neprší. No a tak už jsem to zavřel. No a jedem. Tak. Tady určitě doprava. Tak. A teď nevím, jestli zase doprava nebo doleva. Jak to tam bylo na té mapě, já se radši podívám. Tak, trošku blokneme asi dopravu. Jo, jo, super, doprava, dobře jsem si to pamatoval. No, ajaj, my jsme se blokli se s příslušníkama. No, asi nepojedou, tak si je objedem. No, výborně. No, jedem. No, nejbližší práce, kterou já teda mám teďka v plánu, tak ještě tedy, že se postarám o to pole. Samozřejmě mezi tím nějakou tu nebo ne nějakou, ale tu rozdělanou brigádu bych chtěl dodělat. Mělo být tady tudy, ano. No a pak uvidíme, no, mám tam i ten strom ještě kácet a samozřejmě už si myslím, že by bylo na čase něco, jak jsem říkal, provést s těma prasátkama, ať už nám rostou, ať už se nám množí, penízky na to máme. To je tady ten trh někde.
No ale kde? Asi ještě musíme popojet. Tady to nevidím, ale zkusíme tady trošku kousek. To by mělo být naproti té přádelny. Jo, jo, tady je to, to je ono. Pěkně u nádraží. To je dobrá lokace. Tak. No a já tam teda musím nějak šikovně zajet. A zase teda nějak tak, abych to šikovně vyložil. Tak. No, začneme asi tím medíkem. Tak. Mají na ceduli napsaný med, ale mě by spíš zajímalo, kolik za to jako budeme mít my. Jo, takže no, tak necelých 20 tisíc za jednu pixličku, to není špatné, když bude mít vlastně, když to zaokrouhlím, je to nějakých 20 tisíc, to znamená skoro 80 tisíc korun za ten týden a zase si myslím, že nám možná ty včeličky budou schopny dělat i víc, nehledě na to, že teda já plánuju ještě přikoupit ty úly, protože než bude na ten sad, to bude ještě hodně dlouho trvat. Tak, tady se nám to výborně vykládá hned z bedínek, bedínky nám zůstanou a zase budeme používat na další sběr. No. Jinak máme skoro 11:45 a odpoledne by mi měla dorazit ta SMS-ka, pokud už budou mít přístřežky a vše potřebné k tomu ve stavebninách přivezené. Říkali, že určitě dopoledne to nebude, ale odpoledne ta naděje tam je, což by byla jedna z dalších věcí, které nás pak čekají v průběhu tohoto týdne, tedy v dalších videích, protože jsem domluvený, že hnedka následně ten další den mi to přijede firma smontovat, takže pokud by to bylo dneska, tak v úterý by nám to montovali a budeme moct začít používat. Tak. Tak já tam ty bedínky asi naházím tak jako halabala, ať tady nezdržuju. Kdyby přijel další farmář s dalšími produkty. No ale musím to sem nějak vměstnat, takže nějak úplně jako že naházet, jo, ale nějak rozumně. Když ty bedinky samozřejmě jsou neposedné. No ale nějak to zvládnem. Nějak to bude. Tak. Kolik ještě dvě, ještě mám tam jednu za autem, tu neposednou, co nám vypadla. Tak, ať tam zase nepošleme dolů ty přepravky na ten met. No, a další nezbedná bedínka, ale my si s tebou poradíme. Tak, přikurtujeme, zavřem. No, aspoň, že takhle to funguje. To, proč jsem ten mod ještě nevypl úplně, je to, že nejsem si jistý, jestli by mě to pak šlo tady takhle odplachtovávat, sundavat. Tak uvidíme, no. Když tak toho budu používat jenom tady na tyhle ty věci a prostě na traktoru z toho budeme lézt přes dveře. Tak. Morně máme vyložíno.
Tak, rozloučíme se, čau čau, takže zase za týden. Super, tak. No a podíváme se na účet. Jak to teda vlastně vypadá, kolik jsme celkem utržili. Tak, no hezky, 304 891, skoro tedy 305 tisíc za vejce a med a ovoce. Takže to je pěkný příjem, s kterým můžeme počítat. No a tady na poli 13, jak vidíte, jak to bliká, tam mám ty brambory, tedy ne já, ale tu brigádu na ty brambory, takže se tam teďka přesuneme. Ať vidíte taky zase ještě něco jiného, než je ten prodej. Tady bacha, ať to strejdovi tady tu 120 nebo 105 mu to neodřu. No, teď mě si to trefí na správnou stranu, ale jak doufejme, že jo. Jo. Ještě prostě jsem tady týden, takže tu mapu se musím, nebo vůbec tady to městečko a okolí se musím dobře naučit, proto ještě pořád tedy pracuji s mapou. Ale to se všechno naučím a už to budu znát na paměť. Tak. No jinak se vrátím k tomu, že teda to je vlastně takový stabilní týdenní příjem, s kterým můžeme počítat. A samozřejmě, že ho budeme i navyšovat postupně, protože budeme víc, mít víc včeliček. Časem třeba možná i to ovoce. A tady už jste mohli vidět po pravé straně, tam už mám techniku. Tak tady pozor, tady jsou příslušníci, já to tady vezmu takhle po trávě. Ta naše škodověnka to zvládne, tak je to nedráždím. No, ale oni je kluci znají, že tady už začínám farmařit, takže už je to v pohodě. Tak, tady máme ten velký stroj na ty brambory, já se podívám, kolik mám naloženo, no ne, tak to ještě málo, 20%, takže hupsnem do toho velkého stroje a dáme si do sklizně. Tak objedeme spolu takhle jeden řádek spole, ať naplníme v podstatě ten zásobník. Tak. A vidíte, co mě tady ještě čeká. Vidíte, že čas má už nastavený na tu rychlejší variantu krát 5. To znamená, že mi ten den bude utíkat samozřejmě rychleji. No a tím pádem by se měl i ten progres tady trochu zrychlit. Je to samozřejmě o tom, že začínáme na farmě, takže proto ten rozjezd je takový pomalejší a protože to chci dělat tady tou formou, že vám tedy budu ukazovat jako farmář klásek, jak mi to tady jde, to hospodaření úplně od toho začátku ze vším všudy, tak proto je to taková pomalejší varianta, trochu jiná série než třeba na mapě Agrospol. No a vidíte, že tady z toho stroje je i pěkný rozhled. Můžeme si tady užívat krásy okolí Polips a Hrádku, nebo jak se jmenovala ta vesnička, v které jsme teď byli na tom trhu. Nějak tak už ani nevím. No a tady ten zásobník se plní velice rychle, takže v podstatě často se jezdí vysypat do vlečky. Mám to všechno půjčený od tady toho strejdy, kterému to pole patří, takže i ta vlečka je kapacitně tomu odpovídající, abych nejezdil
po každém zásobníku. Měli by tam tedy, vzhledem k tomu, že jsme měli naplněnost nějakých 20%, tak určitě 4 tam vejdou, necelých 5 v podstatě těch naplněných zásobníků by tam mělo vejít. No a samozřejmě, že kromě toho, že jsem to bral kvůli těm financím, které tady za to jsou, abych trochu pomohl účtu, tak i protože nám zbydou nějaké ty brambory pro prasátka. Já teda nevím ještě, jak je budu uskladňovat, asi bych to viděl, že někde toho vepřína to zatím vysypu na zem a budu jim to dávat prostě takhle, protože ono toho za stolik nebude. Co nám zbyde z té zakázky? No, vyjde mi to, nebo mi to nevyjde? To vypadá, že mi to nevyjde až úplně. Ke vlečce, no, tak to jsem si to nespočítal, ale jako opravdu jsem to nepočítal, tak nějak jsem věřil, no a už je to plný. A teď jak se tam dostanu? Aj, tady to nepůjde, protože já tam vlastně mám tu výsypku, no. Ona by se možná dala složit, ale já to vezmu tady doleva. Jo, je to zakázka, mohl bych to vzít i přes to pole a tu plodinu bych nezničil, protože to se u brigád na těch cizích polích neděje. A jak to berem trošku reálně. Tady se aspoň podívají občané a příslušníci veřejné bezpečnosti, že se tady sklízí brambory. Já to zkusím tady trošku takhle. Jo, to bude, tady se dostaneme. No a to už pomaličku pro to dnešní video bude všechno. Vysypeme to a budeme se loučit. Takže já vám popřeju, ať se vám na vašich farmách práce daří a budu se s váma těšit zase u dalšího videa v tom též dni, tedy v pondělním 8. dní našeho hospodaření. Takže zatím se mějte hezky a ahoj.